babičky, dědové, strýčkové, tetičky a ostatní příbuzní. Dovolte mi, abychom vás přivítali na dnešním představení vánočním, které si pro vás připravil taneční klub Luna. Ženská, co tu děláte? Zimní příprava. Jak zimní příprava? Tady jste v divadle. Co tady máte, s jakou zimní přípravu? Já jsem moderní babička na rozdíl od vás. Babička, jo. Babička nepoletuje po lese ani po divadle a peče cukroví. No to jsem možná se zástěrkou uplotny. No dovolte, kdyby byla se zástěrkou uplotny, tak nestojím v divadle na jevišti a neuvádím vánoční představení taneční školy. Budeme mít koledy, písničky, zpívat, tancovat. No podívejte se, tady máme stromeček připravený a bude tady krásný představení a vy se vlítnete v nějakým Adidas nebo co? To je značka. Tady. Značka. Čím více pruhů, tím více Adidas. Si myslíte, že to neznám? Mám 3. No, 2. Má tam jenom 2. No a co jako s tím uděláme? No, tak běžte domů, ne? Na koledy dneska nikdo nepřišel, dneska jsem přišel teď na moderní pohádku. Jaký moderní pohádku? Tady východ pro vás. Tady žádný východ není. Tady budou koledy. Ne, nikdo to nestojí. Na stole. No dobře, madam, tak se teda převeďte. Dobrý. Tak, jste tady na tu moderní pohádku? Jo? Dobře. Tak jdeme na to. Za 7 horami, 6 řekami, 5 potoky, 4 lesy, 3 městy, 2 domy a za oponou se odehrává příběh. Je to příběh, který všichni dobře znáte. Je tu pár spících princezen, udatný rytíř, drak, pěkný princ. A nemůže chybět ani jedna zlobivá holka. No a jak končí většina pohádek? Svatba, křtiny. No, tady nevím teda, jak to skončí, ale můžu vám slíbit, že to bude pořádná jízda. Vrátka od pohádky zavře soumrak modrým snem. Zpátky, vrať se zpátky, zlatováskou s upřímkem. Vrátím se zítra ráno, zase vám budu vyprávět, jak to v knize stojí psáno. Vrátím se k vám zpět. Vrátka od pohádky zavře soumrak modrým snem. V pohádkách, jak to bývá, dobré zvítězí nad zlem. A tak, když se venku zpívá, zpátky svým směrem. Vlásky, zlatovlásky, jemným vánkem budou vlát. Krásce z čisté lásky, Jiřík šeptá, mám tě rád. No a jelikož jsou vrátky do pohádky do kořán, tak se do toho můžeme pustit. To slyším? Kdo nám to přijíždí na krásném bílém oři? Kdo jiný než princ Bajaja. Jedu už 2 hodiny a zámek nikdo. Asi jsem zabloudil.
Asi jsem blíž, než jsem myslel. Tak vylez, draku. Utkám se s tebou. Osvobodí tu krásnou princeznu, kterou vězníš ve věži. Oh. Nám se stalo něco překrásného, nám se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného, zamilovala se do něho. Jim se stalo něco překrásného, jim se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného, zamilovala se do něho. Já jsem ten nešťastník, Já jsem ta slečna, je z toho najednou. Láska neskutečná, já jsem ten nešťastník. já jsem ta slečna, Je z toho najednou. Láska neskutečná. Na světě mě praň nic netěšilo, teď mi přijde, že je bezvadný. mně se taky zdá, že je to milo. Přibrala jsem kilo za 2 dny. Tady se jí proč si vyvolila, právě toho muže za muže. Řekla, že to způsobila síla, která všechny síly přemůže. Jim se stalo něco překrásného, jim se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného, zamilovala se do něho. Já jsem ten nešťastný. Něco překrásného, já jsem ta slečna, se stalo něco divného. Z toho najednou. Kluka nešťastného, Láska neskutečná. se žádá. Já jsem
Facebooku, ale ty si nepřijala, tak jenom to tak kontroluji. Jakou žádost na Facebooku? To vůbec není pravda. Já jsem si ráno dávala status, že prší, prohlídla jsem všechny ikony, hlavně ty o přátelství, protože přátelé, já zbožňuji. A víte, když je někdo uvězněný takovou dobu ve věži, tak co mu zbývá jinýho, než to přátelství na Facebooku. A on mi tady bude tvrdit, že mě o přátelství žádala, já jsem ho nepřijala. No to bych byla. Brzdí, to jsou jenom výmluvy. Prostě já si tě nemůžu vzít, když nejsme přátelé na Facebooku. Ty jsi mi tak rádi. No to prostě jako nejde. Ale já jsem taková nešťastná. No, Baja se z toho teda sice vykroutil, ale nečekal, že zraněný drak získá znovu sílu a nepustí ho zpátky domů. Zůstává tedy uvězněn ve věži, a to i s princeznou. Počká. Koho to tamhle vidím nahoře? Je mladá. Je krásná. Co to nese? Jahody a teď? Jo, aha, no to je Maruška. Ta si nese jahody od 12 měsíčků, potvůrka jedna. Ty jahody jsou tak výborný. Já je snad domů ani nedonesu. Ale hele, co to tady vidím? Hledá se princ Bajera. Odměna 500 000. To je lepší, než nějaký polozmrzlý jahody. Takže asi toho prince zachráním a pak si koupím něco pěkného na sebe. No, a nebo novýho iPhone. Tamhle dá se krásnou věc, že by se to byla ona. Snad ne, že by nějaká komplikace. No chudák Maruška. Na plakátu nebylo napsáno, že Baju vězní zuřivý drak. Maruška ale opravdu touží po novém iPhoneu a tak se rozhodne dráka převést.
jak? Tak pojď, já tě odvedu do království. No moment, a co já? Jak to? Já ho vedu do království. No dobře, ale já jsem princezna a on mě osvobodil na tu prostě. No to jde. Co to? Nic nebylo na plakáci. Jak nebylo? Bylo tam krásné princ. Pajátě, ale to je můj ženich. A já si tady prince odvedu do království. Počkej, Maruško, jsi moc statečná a zachránila si mi život. Nemluvě o drakovi teda. Asi bych si tě chtěl vzít. No, tak už to v pohádkách přece bývá, ne? Princ osvobodí princeznu, no, v našem případě princezna prince, a pak je svatba, ne? Tak už to v pohádkách prostě bývá. No ty se snad zbláznil. Svatby už nejsou moderní. Tak pojď. Tak tady ho máte. A kde mám svoje prachy? Money, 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 must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world. No, tak tady nám to dopadlo celkem dobře. Drak byl poražen, Baja se dostal domů, sice zdraví, ale teda bez princezny. No a Maruška? Maruška nedávala fotky na Facebook, samozřejmě je fotila novým iPhonem. No a kdo přijde dál, to můžete hádat. Miluje zvířátka, žije s trpaslíky a je v zemi nejkrásnější. Sněhurka. Bude to Sněhurka. Myslíš, že to bude Sněhurka? Tak uvidíme, kdo přijde s trpaslíky, jestli to bude Sněhurka. Tak uvidíme. Kde je? Proč že se to vždycky pod ten trouba? Tady! Dobrý den, babičko. Dobrý den, babičko. Dobrý. Co tu děláš? Fotím se. Fotíš? Fotím tady keře. A hlavně tuhle tu krásu. Říkal si, že se fotíš? Fotím. Je to cejt. Mobilem. Pojďte taky. Pojďte. Mobil. No. Co je to mobil, prosím tě? Máme tady telefaty. Tahle krabička, to je ten automobil. Ne, to je iPhone. Já mám rád ukousnutý jabka. Maria, tak ty ufoňů jsou tady. No, iPhone, pojďte to zkusit. Myslíš, že
mi to neublíží, ten ufon? Neublíží, hele. A dobrý, tak pojď. Vyfotíme si spolu, dáme si selfiečko. Tak, tady. First, let me take a selfie. Hele, tady docela dobrý. Co? No když tady tu dáme na Instagram, proženem to filtrem. Kudy, kde to budeš prohánět? Já se proháním na tom koštěti tady. No filtrem. No. Máte nějaký nápad na hashtag? Hashtag? No. Třeba Checkboy, Sněhur. Boj, jenom boj, pojď boj. Ale ne, to tady je vás. Ale pojď. No, tak co? Tak máte nějaký ten hashtag? Jenom hashtag. Jsi viděl, co mám? Co to bylo? Tady nepřej. Tak to dáme na fanklub, ne? Jaký fanklub zase? No fanklub rodičů TK Luna. Přátelé. A tam to můžeš dát. Hele, nikdo nezná. tak ještě chvilku jsme tam. Pak tam dáme ten Instagram, no pojďte se podívat. Tak co? Já myslím, že dobrý, ne? O, dobrý, výborný, ne? Dejte nám lajky. Jaký zase lajky, co to bude? Lajky, takhle jako palec, jakože se jim nelíbíme. No. Ještě vyfotím. No, to je to spadený. To je to spadený. Jako vstal? Proč to nejezde? A to je jako pro mě. Je To je na ten Instagram, na to Fejsko a tak povídám. Je to aspoň bio. Úžasný. Další zahrneš, no to je. Mluvíme to, poprašujeme A to. pokažte. Ale nic bych se nedělal. Je to jenom pro tebe. Dobře. Protože to tak výtečnou věc vaší zdraví a sex appeal. Ochutnávač. Ne. Takový velký kus. Ani nemůžu mluvit. A je to dobrý. Dobrý. Kontroluj. Tady nemám dávat. No. Aha. Tak asi ne. No. Tak dobrý. Počkejte. Lepka. Sněhore? A dobrý. Vypadá to, že Sněhora otrávila Ježibaba.
pohodě, ale... Počká. Cítím, že Sněhur není jediný, kdo spí hlubokým spánkem. O pár království dál je totiž království, které je obrostlé růžemi. A tam, ve své růžové komnatě, ve své růžové postýlce, sladce spí 100 let šípková růženka. Na 7. lánu u 7. sípky svítil jak svíce růžový keř. Však někdo tam kránu odděl ty šípky, nevzejdou více, nevěř či věř. O šípových růžích řeka tiše zpívá, koně nesou žívá, tu píseň tam vzdál. O šípových růžích, po nich se mi stýská, i ten vítr stýská, zpívá a hrá. Na 7. lánu u 7. stýpky svítil jak svíce růžový keř. Však někdo tam kránu odděl ty šípky, nevzejdou více, nevěř či věř. Teda Růžo, já si nevím srandu, že budeš spát do oběda, to jsem čekala, ale že budeš spát 100 let. Šup, postele, šup, dělej. Víš, kolik je hodin? Kolik je hodin? Víš, by se měla ptát, jaký je den? Co den? Jaký je rok? Když jsi spala 100 let? Cože? Tak proto mám takovej hlad. Bude něco k jídlu. Pojď, něco ti udělám. Chceš vajíčka? No, nečekávu. Co to tady máš za fešák? Co to je? Ukáž? Nevidím samozřejmě. Jo, no to je Sněhur, ten je z Letečího království. Ten je pěkný. No a ta... To těžko, víš, on je něco podobného jako ty. Taky spí už nějaký ten pátek, ale jeho začarovala zlá čarodějnice. A probudí ho jenom polibek z pravé lásky. Z pravé lásky říkáš, jo? No tak to mě objednej ke kadeřnici a na kosmetiku. Žinko, počkej, ať tam jako pojedeš. Vždyť všechny koně má král na své výpravě. A jediný dopravní prostředek království je traktor. No, tak to budu řešit až později. Pojď mi naproti.
jinak než na obrázku. Ale tak co? Po mně už neštěkne ani pes, já spala stole. Přijela jsem za tebou na traktoru. Gabrielettem. Cestou a necestou. Sněhurovi se Ruženka zalíbila hned na první pohled. V království už se plánuje velká svatba. Budou pozváni všichni z okolí. Krásná. Ale teď se musíme přesunout jinam. Tam, kde nejhlubší je les. Tyraj, myslivky, jitky a její věrné vlčice. Ano, slyšíte správně, věrné vlčice. Zase mi tady dělají čurbe světí. V tomto lese je to totiž jinak, než je to všude jinde. Tady je vlk symbol lesa a jeho ochránce. A myslivka jitka, jak vidíte, tak je pentek na úklid, jo. Má věrná vlčice. Musíš se jich podívat. Já mám pocit, že tam někde někdo dělá neplechu. Podívej se tam. Ano, Jitka má moc ráda pořádek a čistotu. A tak každý den chodí s vlčicí na obhlídku a stará se o blaho lesa. Nebo zátí chodit hořit, že by vytáhl slíbeš, já tu meškám v tátovku. Co pak to jde? Les je stát, zadarmo se nezíská, z toho koukají želízka. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom dále, to malý do školky. Tomu já říkám plán, tím to je ujednán. Paní je les a pán, je mládeží a směří milován.
Něco ťuká na mobilu, mám dojem, že má dneska narozeniny, myslím, že mi i přišla pozvánka na nějakou událost, párty nebo tak něco. No tak uvidíme, co si na nás dneska nachystá. Ne? Karkule, to ani nenapadne. Problém s grilováním? Mám pro dnešek vyřešený. Dobré dost masa pro všechny. Aspoň na tím se nebude co jíst. Místo drahého kuřecího si dáme místní zvěřinu. No, Karkulka zabila vlka a bude si ho tam i grilovat. Grilová? Grilovačka, oslava. Jsem ti posílala snad pozvánku snad, ne?
tom, na koho se nedostalo, myslím lístky, tak repríza bude 12. ledna. Samozřejmě pokud i vy se chcete ještě jednou přijít podívat na tuhle bláznivinu, tak jste srdečně vítáni. Já doufám, že jste to vzali tak jako my, jako legraci a že v tom předvánočním sklonu jste se tady trošku zasmáli a uvolnili. Ještě jednou hezké Vánoce a nashledanou. Vypadávalo to. Traktor nejsou vidět ty trpaslíci. Tam se fotíme. Tam se fotíme. Ten pán stojí do prostřed. Haláně, to je nějaká kurka. Aby byla vidět tam. Tady máváme, máváme tady, tamhle. Píčku, pojď sem ke mně. Píček pláče, ale má tady maminku. Maminka si šla pro bundu a přijde, nebo? No? Tam nekazala to právě. Ivetko! Sněhu není zaladný. A? Žijeme tam. Tak si to odvedeš. Ani to se nevypadne na myška, jo? Emerta! Přijde!